Dobrý den, jsem ráda, že jste stále s námi. Začíná týdeník z Uherského Hradiště. Nemusí mrznout a přesto si lidé zabruslí pod širým nebem. Po loňské premiéře se na nádvoří bývalé jezuitské koleje vrátí umělé kluziště. Uherské Hradiště bude mít i o letošních Vánocích speciální umělou plochu, kterou město pořídilo v roce 2017. Bude opět sloužit každému, kdo bude mít chuť si zabruslit, ať už se jedná o děti, mládež nebo dospělé. Bylo to celkem oblíbené, protože kapacita zimního stadionu, co se týče návštěvnosti pro veřejnost, je nedostačující, je tam velký tlak. A toto je jakási alternativa, navíc taková volnější a přímo v centru města Uherské Hradiště. Kluziště o rozměrech necelých 21 x 11 metrů pokrývá syntetická plocha, na které se bruslí s pomocí klasických bruslí. Plochu kluziště rámují takzvané rekreační mantinely. Bruslení na umělém povrchu je takřka totožné jako na skutečném ledě. Nicméně i tady bude potřeba mít kvalitně nabroušené brusle. To v Uherském Hradišti taky není problém, protože je plně funkční brusič na zimním stadioně. Vstupné bude stejné jako loni, 20 korun na osobu a 10 korun pro děti ze škol. Cena exkluzivního pronájmu jedním subjektem na hodinu bude 400 korun. Bude umístěno v těchto prostorách jezuitské koleje, což je rovněž výhodné, protože ta procha pro děti je vlastně ideální. Maminky mohou být klidné, protože tady nehrozí žádné nebezpečí a mohou si také po dobu, kdy děti budou jezdit, si dát i něco dobrého v kafe 21. Milovníci bruslení si můžou v Uherském Hradišti zasportovat od pátku 30. listopadu až do skončení velikonočních svátků, tedy do jara 2019. Dohlížet na provoz a bezpečnost kluziště bude pracovník sportovišť města Uherské Hradiště. Radnice organizuje kromě mnoha společenských akcí také přivítání nových občánků města. Každý rok jejich počet přibývá. Zvyk vítat nové členy společenství existuje u všech národů po celém světě. Vítání občanků na Uhersko-Hradišťské radnici se koná v průměru 17krát za rok, takže se slavnostního aktu zúčastní ročně asi 160 dětí. Počet zápisů narozených dětí, který je evidován matrikou v Uherském Hradišti, má vzrůstající tendenci. Zatímco v roce 2014 to bylo 1176 dětí, tak v roce 2017 se jednalo už o 1328 dětí, to je nárůst o 152 dětí. A podle údajů z tohoto roku je tato tendence stejná také v letošním roce, což je velmi pozitivní. Rodiče při vítání dostávají od města finanční dárek ve výši 1000 korun. Miminka se dočkají také pamětního listu a drobných dárků. Mezi ně patří například poukázky na plavání z miminky nebo balíček od knihovny Bedřicha Beneše Buchlovana. Speciální událostí, která se koná jednou ročně, je pak přivítání prvního občánka města. To znamená, že se vítá první dítě narozené v daném roce v Uhersko-Hradišťské nemocnici, které má trvalý pobyt v Uherském Hradišti. Toto je zvláštní obřad, toho prvního občánka s jeho rodiči přijímá pan starosta a rodiče dostávají významnější finanční obnos, to znamená 10 000 korun. Kdo by chtěl své děťátko také slavnostně přivítat se zástupci Uherského Hradiště a v krásné obřadní síni, všechny potřebné informace najde na webu města www.mesto-uh.cz. Výročí vzniku republiky se slavilo i v Uherském Hradišti. Již tradičně se místní obyvatelé společně s delegací z vedení města i Slovenska sešli na Komenského náměstí. V neděli se po celé České i Slovenské republice slavilo sté výročí vzniku republiky. Jinak tomu nebylo ani v Uherském Hradišti. Pietní akt doprovázený smíšeným pěveckým sborem Svatopluk se konal od 5 hodin odpoledne na Komenského náměstí. Celou akci zahájil pěvecký sbor, posléze začalo samotné kladení věnců. Jako prvního složil starosta Stanislav Blaha společně s místostarosty Ivo Frolcem a Zdeňkem Procházkou. Ty následovala delegace zástupců politických stran a hnutí z města Uherské Hradiště i ze slovenské obce Lubina, kterou zastupoval starosta Martin Beňatinský. Milí přátelé, každý rok, když tu stojím na tomto místě, tak jsem trochu dojatý, trochu u mě znamená dost. Vždy sa nám tu dostane vrelého privítania. Vždy tu vidím priateľov, vždy tu vidím ľudí, obyčajných ľudí, ktorí nosia v srdci to posolstvo, ktoré nosili naši zakladatelia štátu.
V rámci proslovu promluvil také Stanislav Blaha, který vzpomínal na dění v Uherském Hradišti před oněmi 100 lety, kdy do města dorazil telegraf o vyhlášení republiky. Někteří samozřejmě zvěstem o nové republice a o vyhlášení samostatnosti nemohli uvěřit, ale když zavláli prapory na radnici, uvěřili i poslední pochybovači. Následně ústy pěveckého sboru zazněla někdejší československá verze hymny, kterou následovala oblíbená píseň Tomáše Garrigua Masaryka Ach, synku, synku, a oslavy završila píseň Chtej naší studni. Ach, synku, synku, do malý synka tíček se ptá, orali synka tíček. Symbol republiky, tedy lípu svobody, zasadili společně na Komenského náměstí základní škola UNESCO a střední průmyslová škola průmyslová, hotelová a zdravotnická. Hudebně slavnostní akt doprovodila cymbálová muzika Průmyslovian. Sázení lípy je jednou z tradic, která uctívá naši republiku. Letos dostala ještě větší vážnost kvůli stému výročí vzniku Československa. Do oslav se zapojila celá řada škol v Uherském Hradišti a výjimkou nebyly ani základní škola UNESCO a střední škola průmyslová, hotelová a zdravotnická. Do krojů se kvůli slavnostnímu okamžiku oblékla trojice hlavních aktérů. Ředitelé obou škol, Jan Vorba a Jaroslav Zatloukal, a místostarosta Uherského Hradiště Zdeněk Procházka. Zatímco však Jan Vorba byl v kroji vlčnovském, Jaroslav Zatloukal se oblekl do souborového kroje cymbálové muziky Kunovian. Místostarosta Zdeněk Procházka byl pak oblečený ve svátečním kunovském kroji, který se nosí i v Míkovicích. Mnozí nebyli nikdy takové události přítomní a určitě je dobré uvědomit si takovéto národní pospolitost tady, jak jsme všichni lásku k vlasti, říci, kde jsou kořeny našeho státu, že to není samozřejmé, že ta Československá republika vznikla, a také bychom rádi jim dali nějakou výzvu do budoucna, že teď to bude i na nich, na těch mladých lidech, jak ten náš stát bude vypadat. Našim žákům to má určitě přinést připomnění toho jaksi založení Československé republiky. O tom výročí se poměrně hodně mluví v médiích a i ve škole samozřejmě při některých aktivitách, ale tady to bylo tak naživo, tak opravdově tady si to mohli prožít, cítit tu vůni té země, bylo to pěkné. Svobodu je sice těžké nabít, ale velmi lehce se pozbývá a zažili jsme si to těch 100 let několikrát, že ta svoboda u nás byla nejenom ohrožená, že jsme ji opravdu ztratili, a to bylo právě to moje přání, aby ten strom svobody byl opravdu symbolem a ta svoboda už nám tady zůstala. A to, že ta iniciativa vzešla od základní a střední školy, které mají k sobě kousek, mají sobě blízko, je o to víc potěšující. Slavnosti ale nebyly pouze o ředitelích škol, ale především o žácích a studentech, kterých se před UNESCOm sešly stovky. Slavnostní akt hudebně doprovodila cymbálová muzika Průmyslovian. Už podruhé se Uherskohradická nemocnice připojila k mezinárodní osvětové kampani Movember. Akci, jejím symbolem je knírek, podpořili i herci ze Slováckého divadla. V průběhu listopadu mohou muži přijít do laboratoří biochemie Uherskohradišťské nemocnice, kde jim zdarma provedou test z malého množství krve. V loňském roce se díky akci Movember, která se zaměřuje na oblast rakoviny varlat a prostaty, podařilo zachytit 2 případy rakoviny. Měli jsme tady asi 820 pacientů, což je teda velké číslo na to, že jsme se rozhodli až na poslední chvíli, že do Movembru půjdeme. Myslím si, že bylo to přínosné a byl teda velký zájem ze strany veřejnosti. Movember v Uherskohradišťské nemocnici letos podpořili také herci Slováckého divadla, kteří 1. listopadový den podstoupili krevní testy. Ředitel divadla Michal Zetel se k akci připojil stylově, nechal si narůst symbolický knír. Já jsem nikdy na tom šetření nebyl, ještě údajně nespadám do té věkové kategorie, ale se to pomalu blíží, tak letos poprvé. Jakákoliv preventivní akce před něčím špatným je dobrá, ať o tom lidi vědí, ať se nebojí, a hlavně my chlapi, že? Ať se nebojíme takovýchhle vyšetření. Ono se nám to vrátí, můžeme mít klid potom, takže bezva.
Pokud se někdo dozví, že se jeho výsledky nachází v šedé zóně, ještě to nemusí nic znamenat. Lékaři ovšem doporučují zajít k urologovi nebo také třeba za 14 dní testy zopakovat. Výsledky totiž mohou ovlivnit některé vnější podněty, třeba sexuální aktivita před odběrem nebo dokonce jízda na kole. Je důležité, si myslím, i u těch mladších ročníků, aby opravdu ta prevence byla. A v momentě, kdy se to onemocnění zjistí včas, tak ta prognoza je velice dobrá. Na preventivní testy je samozřejmě možné přijít kdykoliv v průběhu celého roku, a to i bez lékařského doporučení. Mimo akci Movember si vyšetření ale musí pacient uhradit ze svého. Do Uherského Hradiště se opět navrátila výstava modelové železnice pro malé i velké. Pod názvem Jedevláček kolejáček ji tradičně zorganizoval Klub železničních modelářů Slovácko ve spolupráci s městem a klubem kultury. Na poslední říjnový víkend byl v Redutě v Uherském Hradišti připraven program pro všechny milovníky vlaků. Pro návštěvníky ho již po šesté nachystal Klub železničních modelářů Slovácko. Klub vznikl v roce 2013, sdružuje v současné době 12 členů. Jsou tady z oblasti Uherského Hradiště a okolí, na jihu od Veselí nad Moravou, nahoře Pozlín a na východ do Luhačovic. Vystavený model železnice členové klubu stavěli dvě odpoledne. Všechny díly tratě, ze kterých je složeno kolejiště, si klub vyrábí sám. Samotný model je potom propracovaný do nejmenších detailů, takže výjima vlakových stanic a krásné okolní přírody jsou k vidění i tábořící figurky či poklidně se pasoucí zvířata. Za mnou jsou Vizovice, pak Jelom, pak projíždí největší stanici Řáholec a končí ve takzvané skryté stanici Třebová. To je stanice, kde jsou odstaveny vlakové soupravy předtím, než jdou znovu do provozu, tak aby bylo více souprav v oběhu. Železniční modely jako lokomotivy a vagóny jsou většinou kupované, ale najdou se zde i kousky vlastní výroby. Délka hlavní tratě, kterou vláčky zdolávají, činí 88 metrů. Celková délka kolejí potom čítá metrů přibližně 200. Na sobotu a neděli byl kromě vnitřního programu nachystán také venkovní doprovodný program. Jedná se o parní mašinu zahradní v měřítku 1:8, která bude na nádvoří Reduty a bude možnost se svést jak dospělí, tak děti, kdo bude mít zájem. Dalším bodem doprovodného programu je výstava Lega a třetím bodem je výstava dálkově řízených modelů. Už během pátečního odpoledne byla výstava i interaktivní. Malí železničáři si na vyhraněném úseku mohli sami vyzkoušet řízení vlakových souprav či si v dětském koutku vymalovat obrázky lokomotiv. Akce se v Uherském Hradišti těší velké oblibě a v minulém roce ji navštívilo cirka 2,5 tisíce návštěvníků. Známý lapač zlých snů si přišli do Slováckého muzea vyrobit desítky dětí. Nalákali je podzimní tvořivé dílny. První lapače snů, o kterých se historie zmiňuje, se objevily u indiánského kmene z oblasti kanadských Velkých jezer. Visely na dětských kolíbkách a byly to dřevěné obruče vytkané pavučinou z vlákna kopřivy a nabarvené na červeno. Právě takové lapače si mohly vyrobit děti, které dorazily na podzimní tvořivou dílnu do Slováckého muzea. Jsme rádi za to, dneska přišlo hodně dětí, tak doufám, že budou mít všichni radost z lapače snů. Podle staré legendy severoamerických indiánů se špatné sny zachytí v síti lapače a ráno jsou zničeny denním světlem. Ty dobré sklouznou po peříčku zpět do duše spícího. Kdo si takový lapač nestihl na podzimní dílně vyrobit, nemusí zoufat. Práce to není těžká a každá šikovná ručka to zvládne i doma. Budou potřebovat nějaký dřevěný kroužek, možná jim bude stačit nějaký proutek nebo kousek drátku, aby si mohli ten kroužek vyrobit, pak nějaké vlny, peříčka, nitky, bavlnky, určitě něco doma najdou. Další tvořivou dílnu plánuje muzeum na 18. listopadu v rámci zvídálků. Kreativní vánoční odpoledne pro děti je pak naplánováno na 2. prosince. Slovácký komorní orchestr zahájil 5. koncertní sezónu. S podtitulem 2. století oslavil také sté výročí republiky. Galerii Slováckého muzea v Uherském Hradišti rozezněl Slovácký komorní orchestr známými melodiemi. Přestože se většina akcí po celé České republice nese v duchu stého výročí vzniku Československa, koncert oslavil také 5. výročí zahájení sezóny spolku Umíme hrát. Naším hostem je dokumentarista a muž mnoha tváří Břetislav Rychlík, který svými texty se postará o
doplnění, dokreslení toho výročí, které si připomínáme. Program s podtitulem Druhé století se snažil nejen o pohled do minulosti, ale také do budoucnosti. Koncert byl věnovaný především důležitým skladatelům, kteří k Československu neodmyslitelně patří. Ze Slovenska zazní půvabná skladba Muzika Slováka od Ilji Zelenky, od Moraváku zazní samozřejmě Leoš Janáček a od Čechů opět musím říct samozřejmě Antonín Dvořák. Na úvod zazněla Mannheimská symfonie A-dur Jana Václava Stamice, českého skladatele, který však dlouhá léta působil v Německu. Milovníky klasické hudby čeká celkem 7 koncertů spolku Umíme hrát. Ty se uskuteční na významných kulturních místech Slovácka. Další ze série vystoupení se uskuteční 9. prosince v kostele svatého Ducha ve Starém Městě. V komunitní kavárně Café 21 se konal seminář zaměřený na krize dětského věku a dospívání. Součástí přednášky byl i příspěvek malého mikrobiologa Davida Krásy. Účastníci semináře se díky přednáškám odborníků seznámili s obdobím kolem dětství a dospívání. To sebou nese řadu náročných situací také pro samotné rodiče. Desítky návštěvníků si tak nejen vyslechli rady odborníků, ale zapojili se do diskuze, jak se na takové náročné situace připravit. Každý z nás to zkouší tak nějak po svém a ono to buď klapne nebo ne, ale je to opravdu spíš o tom jako upozornit na to, co ta jednotlivá vývojová období sebou nesou, s čím se mohou rodiče potkat a co v případě, že něco takového se začne dít, jak si dělat, kam se obrátit, jo, aby třeba i rodiče u některých věcí zase naopak nereagovali přehnaně, že něco je vývojově typicky jako opravdu v pořádku, takže spíš tak jako poskytnout takový, řekněme trošku možná návod, jak se popasovat s tím, když u toho dítěte rodiče pozorují něco, co nelze označit za nějaký jako standard. Seminář zahájil teprve 7letý David Krása, brněnský rodák, kterého provází mimořádný talent. Návštěvníkům odhalil svět mikrobiologie. Je to celkem zábavný, protože ty bakterie, až jsem se jich dozvěděl víc a víc, tak vlastně zjistil jsem, že pokud máte dobrý mikrobiom, máte dobrý všechno v těle. Ani mozek, špatný mikrobiom, celkem špatný v těle. Celý seminář navázal na přednášku konanou v květnu v rámci roku dítěte. Na něm odborníci seznámili rodiče s náročným obdobím kolem porodu a vývojové psychologie kojenců. Z Uherského Hradiště to byla už poslední zpráva. Mějte krásný zbytek dne.